Additive Manufacturing Extension Plus obsahuje všechny funkce, které obsahoval Creo Additive Manufacturing, to byly ty 2,5 a 3D elementy, struktury, to žebrování uvnitř, možností 3D tisku. Tato funkce ještě rozšiřuje funkce o tisk kovových dílů, včetně definice 3D struktur, která je samozřejmě u toho kovového tisku trošku odlišná. Má přímé napojení na ty 3D tiskárny, které tisknou z kovu, a opět je zaručena aktualizace a žádný export mezi Creem a softwarem pro 3D tisk. Přímo vše se děje v Creu.